Tady zimuje jeden netopír. Takový v kulince. Tady ty můry se krásně třpitějí. Tak tady jich bude víc těch netopírů. Podíváme se. Pavouci. Tak tadyhle jsou dva kouskové, se takhle hřejou zádama k sobě. A už za chvíli budou asi vylítat, protože venku už krásně teplo. Už cítí teplo, tak se probírá. Venku už je teplo, nemrzne, takže to je v klidu. Za chvíli tady budou krápínky. Za nějaký to desetiletí. Ten daný topír je na kraji štoly, je celý obalený jinou vatkou, ale vypadá, že živej. To je diamant, tadyhle bydlí pavouk, tam je schovaný. Celá rada.